Konkrétně se můžete těšit na Radka Řezníčka, Janu Andresovou, Jakuba Šanu, Veroniku Rejtárkovou, Miloše Hampla, Honzu Rejtárka, Lenku Chlumeckou, Petra Štefana, Vláďu Herce a Ondru Šandu, s nimi jako host na basu Pavel Trhoň a celé to bude vést a řídit dirigent Honza Petrovický, takže Melody Brass! You and me were meant to be walking free in harmony. One fine day we'll find a way. Don't you know the throne wasn't burning a day? Hey, hey, hey. In this day and age, it's so easy to swim. Vypadá všechny, co jsou. Vypadá všechny, co jsou.